7 hodin 39 minut. Raníky s váma Michael a Tom a ano, občas to ráno je drsný, ale prostě to je život. Život, Michale. To je život. My jsme tady úplně čirou náhodou objevili čerstvý článeček, který je z dnešního dne 6 hodin a 23 minut vydaný, že na pražských Olšanských hřbitovech je na prodej hrobka, kterou si nechal postavit na konci 19. století generál dělostřelectva Bruna Josef von Ritter a nabízí se za 3 miliony kaček. A my jsme si dali tu práci a my jsme ten inzerát našli. Tak, můžeme si ho přečíst, no, jako já nevím, jestli tím neděláme službu tomu realitnímu makléři, ale tak co se ale tak zase, dělat, když neřekneme název té realitky, neřekneme, a kdo to prodává, že jo? No. Tak jo, pojďme na to. Text inzerátu. Prodám rodinnou hrobku po celkové rekonstrukci na pražských Olšanech, hrobku z roku 1894. Dispozice. Přízemí 2 ložnice, obývací pokoj s jídelnou a krbem, sprchový kout, samostatné WC, místnost pro pračku a sušičku. Součástí hrobky je pokoj pro truhláře, zajišťujícího údržbu a opravu rakve. K dispozici je také kuchyňka, sloužící k přípravě rautů a oslav. Plovoucí podlaha je samozřejmostí, k její výrobě byla použita voda z Vltavy. V předsíni se nachází prodejna svíček, malé zahradnictví a čekárna. V budoucnu se počítá s výstavbou další stanice metra a vybudováním zastávky u neboštíka přímo pod vchodem do hrobky. V prvním patře jsou 2 koupelny, uzamykatelný trezor Steiner, voliéra a dispečink bezpečnostní agentury. Značka. Při rychlém jednání rakev pro manželku a čivavu zdarma. Kiss. Kiss. Radio Kiss. Be happy.